Dobré odpoledne, vítejte na živém nahrávání podcastu Poprask. Ještě předtím, než začneme, tak jenom takový friendly reminder, že si můžete dát ke každému Campari špricu taky popcorn zdarma, když se ho teď objednáte. Takže týká se to každé reflexí akce a já bych to využil, protože kdybych nemluvil, tak já už jim popcorn v tuhle chvíli. Nicméně, posloucháte Poprask, nebo ho dokonce i sledujete, pokud tady s námi sedíte. My máme tentokrát velkou radost, že to je v takovém přátelském kruhu, v bezpečí, safe spaceu bych se až nebál říct. Máme tady dva naše velmi dobré přátelé a Hanka kýve a já ji nechám přečíst medailonky. Tak já bych tady chtěla přivítat Janu Patočkovou. Ahoj Jani. Ahoj Haně, Šimone. Mám krásné bio. Jo, a potom ještě Martina Bartkovského, ať si to odbídeme. Tak. Mám hezká bia, takže já je přečtu. Jo? Jana vystudovala teorii módy na Univerzitě La Sapienza v Římě. Vyslovuji to správně, Jani? Je to tak, sedí to, stalo se to. Nyní jsi modní redaktorkou časopisu Vogue. Ano. Neboli Vož. Fashion feature editor. Neboli modní Božů. Redaktorka. Ano. Řekla to správně. A s Matoušem Hrdinou jsi spoluautorkou dvou podcastů pro Audiotéku Ženy a Ženy 2. Je to tak. No a potom si psala a tvořila mimo jiné například Pro Heroin, Vice, Glance, Respekt, Radio Wave, Revý prostor nebo Alarm. Taky si pracovala jako copywriterka, taky si spolu založila web Vývařovna, který byl blog. Ani blog. Říkalo se tomu tehdy blog. To byla taková věc. Já jsem to chtěla trošku povýšit, protože na druhou stranu to mělo přece jenom nominaci na Magnesio Literu. Je to tak, ale já myslím, že to označení blog není pejorativní, ani to neznamená něco míň, než to je. Máš pravdu. Tak, já jsem hrdá blogerka. Dobře. A jsi spoluautorka knížky Život je raut. Je to tak. Tak, Jana Patočková. Dobrý den. Martine, co mám u tebe? Hrdý rodák z Děčína, šéf-redaktor časopisu Reflex od prosince. Do té doby si vedl web Reflexu, pracuješ tam 8. rok nebo 7. rok? 7. Sedmý rok, to znamená opravdu hodně dlouho. A v minulosti si pracoval pro Českou televizi, Televizi Nova, to rád říkáš, že to tě naučili na Nově. Možná to uslyšíme i dneska. Nebo internetovou televizi Stream.cz, no a stál si u zrodu podcastu jako Keci a politika, Hodina dějepichu a taky třeba Poprask. Ano, děkuji. Dobrý den. V rámci jehož dvou epizod jsem vystoupil jako specialista na Růži pre nevestu a český Survivor. Tak jako ano, byl to takový tvůj coming out velkého fanouška. Abych tady z těch slov ubral. Reality show. A takovým coming outem každopádně bude i tady vaše dnešní vystoupení s námi, že Šimone? Je to tak. My jsme se rozhodli, že to bude takový váš vztahový coming out. Protože my moc dobře víme, že jste spolu, ale možná to neví Twitter. A tady tím spouštíme bombu, Twitterovou bombu, a i o Twitteru se budeme bavit. Tak nás... Já myslím, že tohle video se nikdy na Twitter nedostane. Jakože ho zablokuješ rovnou. Ne. Ale tam se řeší věci většinou spojený s politikou, ale... A tak to my sem dostaneme klidně politiku, jestli chceš, Martine. Pojďme na to. Každopádně, Hanka tady má zásadní otázky, jak to proběhlo a hlavně proč to pokračovalo. Je to otázka na váš vztah. Tak, já bych jenom jako doplnila, že tady oslavujeme teď roční trvání tohoto krásného svazku, takže gratulujeme. Je to dokonce svazek? Tak je to vztah, vztah může být i svazek. Myslím, že se budeme bavit o popkultuře. A vy jste popkultura, to je ten moment právě. Přesně tak. A moje první otázka je, protože to vlastně vzniklo před rokem, tak přesně tak, jak to vzniklo a jak to, že to pokračovalo? Máme teď udělat takový to, ne, ty to umí říct slíp. Ty to umí říct slíp, Jani. Nevím, jestli to umím říct líp, ale Ježíš Maria, já to řeknu, tak normálně jsme se tady potkali, jak už to tak bývá, tady ten člověk tady tak kroužil, když já jsem se Šimonem seděla na F-ku, jak se říká ve Varech, a předtím jsme si vyměnili pár zpráv a já jsem říkala Šimonovi, což je můj nejlepší kamarád, tady ten skvělý člověk, a já jsem říkala Šimonovi, no hele, jakoby... On mi občas sice jako napíše, ale teď tady jakoby chodí a stejně dělá, jako že mě nevidí a tak. A
Jana v tu chvíli nevěděla, že jsem loni měl konzumační kartu do Campari, na který zbývalo 6000 korun, které bylo potřeba propít. A to byl ten nebyl večer. Čas ztrácet se mnou čas, jakoby, no, chápu. Já jsem neviděl na metr už tou dobou. Nepomohl si teď úplně tomu příběhu. Ne, jakože proto jsem, já jsem ji neignoroval, já jsem prostě jenom neviděl. Já jsem... No nicméně, věc se má tak, že vzal svoji kartičku na 6 tisíc a objednal strašně moc drinků, které nic netušícímu mě a Šimonovi přinesl na to F-ko. A tak jsem si říkala, tak to je fajn, ale zároveň nám dal drinky a odešel. Tak jsem si říkala, tak středně fajn, no. Tak co teď s tím? No a pak jsme se potkali ještě později, podle mě už nějaká... Zmizela zase další část konzumačky z té kartičky. A nic, prostě procházeli jsme se po varech, povídali jsme si. Byli jsme u Hadího pramene, to je poměrně důležitá věc pro mě. Co se tam stalo teda nic, u Hadího tam jsme jenom pramene. Seděli, ale jako byli jsme u Hadího pramene. A pak jsem jí vyprávěl o takové zajímavosti. V 80. letech, kdy se rekonstruoval hotel Pub, tak tam v takovém průčelí, když stojíte před pubem, tak na pravé straně nahoře je andělíček, který původně měl hrát na harfu. Ta harfa tam tehdy nebyla, teď je doplněna. A když to ty dělníci tehdy rekonstruovali, tady tu část pupu, tak se opili a vymodelovali tomu andělíčkovi stopořený penis, který je tam doteď. A já jsem jí ho šel ukázat. A já jsem šla, no, já jsem jenom žena, co mám dělat. Konzumačka byla dobrá. Takže tak, takhle se to stalo. Já bych chtěla jenom říct, že já jsem tuhle část příběhu ještě neslyšela, takže já jsem... Jsi spokojená, Hani. Dobře, spokojená, dobrý. No. Takže páni, jsme tady o rok později, vy už tady jste spolu a na tomhle festivalu se především lidé koukají na filmy. Tak kolik jste jich viděli? A protože Martin jsi šéfredaktor, takže si můžeš vymyslet to číslo. My... Jana ne. Nebudete to ověřovat se zdrojem? Ne, já to přiznám, já jsem viděl 4 zatím, všechny byly dobrý. To je hezký skóre. Co ty, Janě? Já nevím to číslo, já si píšu jen ty názvy, ale nepamatuju si číslo. Ale bylo jich víc? No, bylo jich víc, jako kolem 15, no, bych řekla, že už nějakých 12, k 15 možná půjdu. Co byste teda doporučili? Co je ten jeden film, že jste si řekli, tenhle film si sebou odnesu z varu, doporučím ho možná i dál, když bude v kině? Ty ono, to je těžký, protože já se dělám vždycky takový mentální škatulky i podle toho, jestli vím, že ten film půjde do distribuce už teď, anebo že to je opravdu festivalovka, u který se to ještě zatím třeba neví a přesto jako je třeba něčím cená, nebo mi tak přijde. Z těch, co vím, určitě, že jdou do distribuce, je to určitě český dokument od Kláry Tasovský, ještě nejsem, kým chci být, o fotografce Libuši Jarcoviákový, ke kterým mám jako velmi vřelej vztah, ty její fotky miluju, znám ji už dlouho a vlastně vidět ten její příběh takhle bylo strašně silný a vlastně Libuše byla vlastně můj první velký rozhovor, který jsem dělala pro Radio Wave kdysi, vím to přesně, byl to rok 2016, takže je to pro mě i tak jakoby osobní něčím. A minulý měsíc jsme vlastně vydali speciální edici coveru časopisu Vogue, který pro nás Libuše nafotila, zároveň s takovou jako hodně zajímavou fashion story, I guess, ale trošku netradičním, protože jsme Libuši vzali do depozitáře Umprum muzea, aby vlastně nafotila ty kurátorky a další ženy, co tam pracujou a aby jsme vlastně trošku se ponořili do té jejich práce a ukázali, jak vlastně funguje nějaký jako uchovávání paměti v módě. Martine, co ty? Co doporučíš? Já vám doporučím 2 filmy. Jsem šéfredaktor, mohu poručit pravidlo. Ne, je to proto, že mám tady 2 filmy. Ten první film je Substance, u kterého si myslím, že byste ho měli vidět s lidmi jako v kinosále. Že to je přesně takovej ten katargický zážitek. Než jsem na to šel, tak jsem zrovna říkal Šimonovi, že už jsem dlouho nezažil prostě v kině nebo na festivalu zážitek, že by jako bylo samotná projekce zážitkem, nikoli jenom ten samotný film. A Šimon mi právě říkal, no tak to něco zažiješ, v Cannes u toho omdlévali, odcházeli ze sálu a tak, což Češi teda nedělali, ale taky zakrývali si oči, křičeli na dávky, já sám jsem křičel na dávky. Hodně to připomíná sportovní utkání, jak se vlastně odbrzdíte a dění na plátně, který tam není s váma. Na vás tak tolik mluví, že potřebujete prostě křičet z prostý slova směrem jako k tomu, co se tam děje. Výborný film. A druhý film je Kneecap,
který se mi líbil moc a který si myslím, že bude velkým hitem. Ty jsi mi tak vlastně jakoby popsal zatím moje festivaly tenhle rok, protože Substance je jeden z těch nejlepších filmů, co jsem viděl v Cannes, a Kneecap je to nejlepší, co jsem viděl v Berlíně. Já jezdím jenom sem, takže... Ty jezdíš sem, takže jsem si tady udělal takový malý Cannes s Berlínem. Ale právě... Cannes-lín. To Substance mě jenom zaujalo a zajímá teda, kolik lidí omdlelo tady, protože my jsme opravdu v Lumiéru se nám dělo v Cannes to, že lidi omdlívali před náma, museli tam chodit jakoby lidi se sanitkou a obtahávat lidi. Hele, tady na naší projekci, což byla, jestli si to správně pamatuju, ta první, tak myslím, že lidi byli docela tough, že vlastně někdo vedle nás seděl Kamil Fila, s tím to moc nehlo, ani se mu to moc nelíbilo, tím to bych chtěla říct, jakoby Kamile. Je to fakt super film. Z mé řady teda uteklo několik lidí, ale je to proto, že oni mohli utéct, protože já jsem byla ta poslední řada a za náma byla chodbička, takže oni přeskakovali ty sedačky a vlastně mohli zrhat. A jsem slyšela teda, že prý přijela nějaká sanitka, ale to třeba byla jenom nějaká urban legenda, těžko říct. Byla to sanitka s Jaromírem Hanzlíkem. Pardon. V mojí... A s Dášou Havlovou samozřejmě. Jak jinak. V mojí řadě si lidi zakrývali oči a uši, ale na konci se všichni smáli. Je to, jo, je to film s happy endem vlastně. Tak a ještě teda se zůstaňme u těch varů, protože třeba máte jako nějaký silný nefilmový zážitek z letošních varů. Máte nějaký? Já teďka tady jeden jako přidám, který jsem viděl zatím, co jste mluvili, tak tady z toho patra odcházel Marek Eben a nesl si 3-litrovou lahev Campari, což vím jenom proto, že jsem jí dostal taky. A holky říkali, že mají 2 a jednu dostanu já a jednu ještě neví. Tak teď mě s Markem Ebenem pojí 3-litrové Campari přátelství. Zdravíme Marka Ebena každopádně. Já jsem o něm mluvila během tady toho festivalu jenom hezky. Já jsem o něm nemluvila. Teď už jste taky zažili ještě jednu věc, co... Počkej, Jano, máš ještě nějaký nefilmový zážitek, musíš nechat ženu domluvit, Šimone. Přesně tak, nech ženu mluvit. Jsem se naučil za ten rok. Máme tady ženskou část, mužskou část, to je prosím vás na schvál, my jsme se takhle domluvili, takhle jsme se posadili, aby my jsme mohli hezky víc a více křičet tady na Šimon to. Má, tak? Šimon má ikonickou košili z grafiky po prasku, takže... To je pravda. Opravdu žijem. No já přemýšlím, jestli mám nějaký nefilmový zážitek. Možná potkat Sámera Issu. To bylo nefilmový, ale zároveň trochu filmový. Vzpomněla jsem si na Superstar, měl takovou Versace košili, doufám, měl Fedoru, takže vlastně byl to takový festivalový pík všeho. Fedora, pestrobarevná značková košile, Sámer Issa, 0. léta se prostě vrátili v tu chvíli. Ty už popisuješ právě módu a móda je taky věc, co jste vy zažili, ale vy jste zažili něco, co pak hnulo prakticky internetem po celém Česku, a to je představení olympijské kolekce. Popište nám, jak to vypadalo, co se dělo na místě a jaký jste měli pocity vy na místě, protože internet měl názorů strašně moc a o tom se budeme trošku bavit. Na místě bylo strašně moc lidí. Hrozný vedro tam bylo. Strašný vedro. Byly tam takové obrazovky na zemi. Na které se mohlo šlapat. Ano, ale to jsme zjistili až díky tomu, že jsme potkali vlastně naši společnou kamarádku Aničku Minaříkovou. Zdravíme z Lasvitu, který Lasvit, právě tato designerská firma, navrhla k té kolekci ve spolupráci s Janem Černým takový talismany, skleněný ve tvaru stylizovaný český lípy, lístku lípy. Takže ta nám prozradila, že na ty obrazovky můžeme stoupat, tak jsme chvíli něco viděli, protože fakt bylo narváno. A ježiš, já nevím, mně ta kolekce přijde jako dobrá. I naživo je dobrá, ty materiály jsou fakt povedený, je to česká, je hrozně vidět, hezký vidět ten detail třeba té pleteniny. Dělalo se to taky, zpracovávalo v Českém závodě a jakoby ty detaily jsou fakt krásný, řemeslně. Jo, mně se líbí moc. Já jsem si sice z toho dělal legraci, že to vypadá jako župany, jako každý jeden z vás. Ale to není vlastně jako zlá věc, ono prostě, když se to memuje, tak si myslím, že to nutně neznamená, že to je špatný. Hlavně župany jsou super, já nevím, co mají lidi proti županům, jakoby, pardon, všichni je nosíme, kdo je nenosí, tak je nosí furt. Jan Černý to právě popisoval, že když studoval v Paříži, že tam chodil kolem té Seiny a že tam fouká, a že tam se ten trenčkot jako hodí, tak proto... Já tě jen opravím, on tam nestudoval. Tak byl tam na stáži. Pracoval tam tak, pardon, musela jsem. Ano, byl tam na stáži. A no, vypadá to hezky, vypadá to naživo mnohem líp než na fotkách, na videu to taky vypadá mnohem líp než na fotce. Myslím, že vznikly dvě ty kolekce, jedna vznikla právě pro ty lidi, kteří nenávidějí to, co Jan Černý vytvořil, a to je
klasická Alpinepro, prostě rozjuchaná softshellová věc. A druhá věc, která vznikla pro lidi, kteří nenávidějí tady tu softshellovou rozjuchanou věc, jsou právě župany Jana Černýho. Takže já myslím, že to jako uspokojilo obě ty cílové skupiny té kolekce, což se nikdy předtím v historii nepodařilo. Mně se právě líbí, že můžeme říct, že to vypadá jako župan a zároveň to pochválit. Jakože... Jo, ale hlavně takhle. Možná, že výhoda toho vidět to naživo je to, že... Vy fakt, jako vám dojde, že to srovnání s županem je takový srandovní, protože ten materiál, ten nylon japonský, je fakt hodně specifický a fakt jako naživo to vypadá všelijak, jen jako župan vlastně, jo, takže... No, Jani, ty jsi teoretička mody, takže proveď nás... No, jenom teoretička právě, takže... Trošku sofistikovaně právě, protože já myslím, že spousta z nás jako vůbec netuší, co to je japonský nylon. Prostě nylon. Tak jakoby asi tušíme, že jakoby... Župan z nylonu není úplně jako, ten materiál úplně neposlouží tomu, jak má sloužit župan. Župan má být měkký, pohodlný, savej hlavně. Ten nylon je spíš prodyšnej, je to taková strašně lehoučká, hodně sportovní látka. No, takže asi tak. Hodně se řešily ty fleky, tak co podle tebe symbolizují ty fleky? Jak podle mě nebo podle Honzy Černýho? No, podle Honzy Černýho, podle tebe. Honza Černý tady s těma motivama pracuje dlouho, fakt jako roky, takže na té kolekci prostě hlavně hodně vidět von, což je podle mě správně, je nějaký důvod, proč si ho vybrali. A je vlastně docela chytrý, že on dokázal tam zapracovat ty prvky, které jsou pro něj typické, a on tady ty Rorschachovy testy s nima pracuje fakt dlouho a Už jakoby dlouho taky se odkazuje tím na grafika, na Boudníka, který jako jeho baví vlastně ty vizuály Honzu, jeho pracuje s nima a zároveň se mi líbí, jak se jim to podařilo PR-kově napojit, že vlastně Boudník se narodil v roce 1924, což je teda přesně 100 let od té olympiády, která byla v Paříži, tak 1924. Navíc se blíží, nebo možná dneska už dokonce svátek slovanských věrozvěstů a já v tom vidím prostě moravský modrotisk. Takže všechny části země musí být spokojeny. Japonsko, Česko i... Já jsem ho tam teda taky Okamura. Trošku viděla. A přesto nejsou spokojeny, ale tak to už je úděl. No, už je úděl nás Čechů, prostě si trošku jako... To se dostáváme právě k tomu, vlastně proč nemůžeme být někdy spokojeni, protože ty jsi zmiňoval ty předchozí kolekce, u kterých jako spousta z nás teda opravdu spokojena nebyla a jako já musím sebekriticky říct, že taky jsem nemlčela, jo? Jakože taky jsem si to řekla nahlas. Takže na druhou stranu teď, když teda slyším kritiku na tuhle kolekci, která se mi líbí, tak je to jako docela těžké, ale člověk, který musí i druhé straně nebo těm, kterým se to nelíbí, přiznat, že to samozřejmě je ta varianta. Ale proč si myslíte, že prostě se nemůžeme někdy potkat? Nebo kdyby jsme se potkali? A tak to je iluze, že jo? Vždycky ta společnost bude rozdělena ne na dvě poloviny, ale prostě na 56 malých podskupin, která si každá něco myslí. Tak jako, kdyby se na tom všichni potkali, tak jsme dosáhli dokonalosti a můžeme se přestat o všechno snažit. Jo? Znamená to jenom to, že potřebujeme zpátky Josefa Klíra a Blanku Matragi? A já jsem říkala, že ty nultý léta tady byly ve vzduchu. Ten summer byl možná takový posel nultých let, ale... Jakože za dva roky zimní kolekce by Blanka Matragi. A zároveň to bude všechno šifon a bude ti zima. No, ale co? A bude to vlád. No a co? Jako ten vítr v zimě. Je to tak. Mně se líbilo, že Honza Černý říkal k tomu, že tu kolekci... Že to je takovej mačkavý materiál, že ji prostě vzala a hodil jako těm lidem, ať to jako sežvejkaj a ne vyplivnou, ale ať to sežvejkaj a zpracujou jako po svém. Hodně taky tedy otřáslo lidmi to, že ta kolekce je unisexová, to znamená, že tam jsou stejné střihy pro ženy a pro muže. Jano, co bys k tomuhle řekla? Jako je to opravdu tak kontroverzní? Já nevím, přijde vám kontroverzní, že tady sedíme s Hankou v kalhotách třeba? Jako mě trochu, jo. Je to šokující. Nedomluvili jsme se, ale máme obě saka pánského střihu, prosím vás. Já doslova šok, pánský, nervy. Takže to je unisex. To je doslova moje sako. Je to doslova Martinovo sako. Ale já nevím, jestli jste včera... My jsme včera nakonec vyhodnotili, že nepůjdeme na film do kina, což se tady ve Varech neúplně hezky říká, ale někdy prostě ten pátý den festivalu si potřebujete opočnout. A koukali jsme v televizi na všesokolský sled,
což je Sokol, pochází stejně jako já z Děčína. A je to věc stará prostě, já nevím, 150 let letoslavy, nebo nevím, prostě. A byly tam unisex kombinézy. No, jako a Jiří Korn. Kdo jiný než Sokol. A Jiří Korn v sukni prostě. Ano, no, a Jiří Korn tam tancoval, tedy vystupoval a měl na sobě sukni. Musím zhodnotit, že Jiřímu Kornovi to velmi slušelo. Měl velmi jako, ten outfit byl fakt super. Zároveň Lucie Bílá vedle něj vypadala jako starší než on v tom outfitu. Vypadalo to je zajímavý. Vypadalo to trochu jako outfit Blanky Matragy a možná to je další vodítko k tomu, jak bude vypadat příští kolekce. Já bych chtěla jenom říct, že se Sokoly jsem já měla včera taky svoji zkušenost, protože jsem byla v Praze na skok a nemohla jsem se kvůli něm dostat do tramvaje, prosím vás. Moc hezká historka, jsme rádi za ní. Byli tam opravdu. Ale zvládla jsi to nakonec si tady, takže pustili tě. Uděláme místo. A že tu už vlastně služ. Já bych se přesunul k dalšímu tématu a tím jsou sociální sítě. Jak jsme tady říkali, už jsme trošku naznačili na začátku, že Twitter možná o vás neví a že to bude výbušný, ale on ten Twitter je obecně výbušný. Já už na něm nejsem právě, protože ta nějaká pro mě vnitřní toxicita toho prostoru jako se nedala vydržet po dvou letech, ale Hanka, která naopak se sociálním sítím hodně brání a dělá všechno pro to, aby na nich nebyla, tak záhadně na Twitter naskočila a žije doslova tam a je spokojená žiju. Z toho, že jak na sebe lidi řvou kapslokem na 160 znacích. Hanka svoje tweety vždycky píše, jako Honza Černý dělá olympijskou kolekci, prostě to navrhne a hodí to tam a nechá to ty lidi sežvejkat. A pak ještě udělá to, že na dva dny si to odinstaluje a pak se vrátí a jede od znova. Je to pravda, že tohle to už je takový můj trademark, ale funguje to, funguje to. Vy tři jste na sociálních sítích hodně, obzvlášť na tom Twitteru. Jaký k tomu máte vztah? Proč vlastně třeba vy z Twitteru neodcházíte? Protože já tomu fakt nerozumím, že tam ještě někdo je. Hele, já mám takový quiet quitting s Twitterem, že vlastně teď jsem v období, kdy tam skoro nic nepíšu a když už tam něco napíšu, tak je to nějaká fakt jako jako srandovní věc, jako nějaká slovní hříčka, třeba jen tak, jakože co bych si třeba zapsala jako do notýsku, tak si ji zapíšu tam. Ale měla jsem tam hodně divoký začátky, možná podobně jako Hanka, dost mi to najíždělo. Docela dobrý je vypnout si komentáře. To neumím právě. Já ti to ukážu potom, prosím tě. Musím odinstalovat celou tu aplikaci. A vůbec nevnímat, jak se tam rozroluje vždycky pod tím, jako co napíšete, jak se tam rozrolujou prostě najednou ty úplně random profily lidí. Bůh ví, jestli to jsou lidi vůbec, já nevím. Já si právě myslím, že to často lidi jako nejsou, anebo je to jeden člověk a má 40 profilů. Tak. No nejvíc o tom asi víš, Martine, ty jsi taková superstar českýho Twitteru. Takový sámer českýho Twitteru, prostě Děčín Twitteru. Karolína Kurková českýho Twitteru spíš. Výborně, to se mi líbí, to je hezká analogie, ale opravdu. A dneska přijela. Vítáme jí. My jsme dneska stáli před hotelem PUB a čekali jsme na auto, který nás odveze do termálu a pípla nám SMSka 13:45 přijede do PUBu Karolína Kurková. Jako bez ničeho, jenom takhle. A my, aha, tak já tady asi mám na ní počkat, nebo? No. A? No, nepočkal jsem. No, každopádně, jak ty přežíváš jako člověk, který opravdu má velký following, dokonce se i s lidma z Twitteru vidíš jako v reálném světě, potkáš s nima, lidi tě vlastně na ulici často i potkávají a znají tě odtamtud, nejen z Reflexu, ale právě ze sociálních sítích, jak to vnímáš? Dobře, mě je na Twitteru dobře, protože já vlastně, jak si Hani řekla v úvodu, pracuji 7 let v Reflexu a ještě předtím jsem pracoval v médiích, tak za tu dobu jsem si jakoby vlastně vypěstoval poměrně silnou odolnost vůči jako komentářům lidí, kteří mají názor na vaše články. V Česku za posledních 10 let rapidně vzrostla nenávist vůči novinářům díky vládnoucí dvojce Andrej Babiš, Miloš Zeman, který prostě říkali, že novináři jsou to nejhorší, co prostě ve společnosti je, můžou za všechno, proč jim se nedaří a měli by se likvidovat. Takže na tohle vy si vlastně jako zvyknete během té doby a já vlastně na tom Twitteru dostávám velmi soft verzi toho, co já dostávám jako pod svoje články nebo jako do zpráv. Tam je vyloženě lidi jako vyhrožují občas násilím, občas smrtí, ale vždycky se říká, že lidi, kteří vám hlasitě vyhrožují, to nikdy neudělají. Takže já jsem se naučil si to jako nebrat osobně. Není to asi úplně jako paušální věc, která by se rozhodně dala předat. Vím, že ten Twitter, obecně sociální sítě jsou hodně toxický, každý na to reaguje jinak. Mně osobně to nevadí, proto já se tam jakoby do těch válek pouštím. Hodně lidi tam matu, protože na tom Twitteru se aplikuje něco, čemu já říkám klasický český odezdi ke zdismus, který se aplikoval i u té olympijské kolekce, že buď to má být prostě ponožky v sandálech a barevné věci, nebo to má být prostě jako unisex móda pro 15 pohlaví a teď to jako vulgarizuju samozřejmě. Ale nic mezi tím.
Pokračuj. Voda pro 15 pohlaví. Já na mě soudí. Já to samozřejmě vulgarizu, ale já na tom Twitteru vlastně rozbíjím takový ty zažitý představy, že vy vlastně můžete být v ekonomických otázkách jako konzervativní pravicově smýšlející člověk a v těch sociálních otázkách být naopak liberální. Jo, že vlastně... Já jsem se stal na Twitteru slavným v době prezidentské volby, kdy to bylo jasně daný, kdy byl prostě tábor Petr Pavel, Andrej Babiš a kde prostě ty lidi se jasně jakoby vyhranili a mě brali jako toho představitela tábora Petra Pavla, i když já jsem osobně nikdy neřekl volte Petra Pavla, je to skvělá volba a tak. Pouze jsem komentoval, co se v té televizi děje. A tam mi vlastně najelo strašně moc mladých pravicových účtů, nejen z ODS, ale tady z těch kruhů a ty mi taky najíždějí, no, asi trošku jinak než tobě. A ty já vždycky zmatuju, když se třeba zastanu manželství pro všechny, nebo... No počkej, až zjistíš, že spolu chodíme, no. No, nebo... Ale já vlastně jsem udělal něco jako Hanka, když se jednou projednávalo, bylo tuším první čtení manželství pro všechny, tak jsem to měl puštěný na letišti a zněly tam tak strašné věci od lidovců, nejenom od SPD, tam to člověk tak nějak čeká, ale i od lidovců. Takže tak jsem tam to člověk mega čeká od lidovců. Jo, ale zároveň se tváří, že jsou spolu, tak by ty lidi, ty spolužáci jejich by měli říct, kámo, tohle není cool, v 21. století furt na to nemají, i když mají 1%, ale to je jedno. Tak jsem napsal na Twitter, hele, lidi, kteří dneska prostě zakazují stejnopohlavním párům se vzít a mít stejný práva, jsou stejní lidi, kteří nepouštěli prostě černochy sednout, židy do obchodu a tak podobně. Napsal jsem ten tweet, dal jsem režim letadlo a nasedl jsem na 3 hodiny do letadla. A pak jsem vystoupil a viděl jsem tam 450 komentářů ve stylu, to jste mě teda zklamal, pane Bartkovský, to jsem opravdu od vás nečekal tohle, že opravdu si myslíte, že lidi mají mít stejný práva, to je opravdu humus. Takže já tam funguji. Já bych se ještě zastavil nad jednou věcí, vím, že například Injusticia pomáhá různým queer lidem, když se jim tam vyhrožuje třeba tím, že je někdo zabije a podobně. Ty jsi někdy zvažoval třeba právě na ty zprávy o tom, že tě někdo zabije, pomoc policie nebo nějaký organizace, protože ono to jako není sranda. Vlastně jako já mám to štěstí, že mě se nestalo to, že by mi někdo napsal na Instagram nebo na Facebooku zabiju tě. Ale pokud tobě to chodí, já si to neumím představit, jak se s tím jako dá vyrovnat. No, ona policie to moc jako neřeší, protože celkově tady to kybervyhrožování není ještě úplně jako podchycená věc. Co se začalo teprve teď řešit, jsou verbální jako schvalování trestných činů, na což my máme trestní zákoník. A jestli si někdo myslí, že to, že někdo dostane 5 let za jako teroristickou verbalizaci na sociálních sítích, jestli je to moc, tak není, protože je to souhrnej trest. Tady vlastně máme takovou představu, že verbální trestní činy by se neměly soudit natvrdo, ale my ten zákoník na to máme, doslova na to máme ty zákony. Jo, takže prostě jenom když se to začne důsledně vymáhat, tak by to mělo stačit. U těch vyhrožujících zpráv, nebo třeba i u stalkingu, je ta cesta velmi pomalá. Velmi těžko ta policie prostě s tím něco dělá, něco řeší, ale u těch už veřejných projevů nenávisti, tam už se to jako mění. Tak věřím, že to za chvíli dospěje i do té fáze, že se budou řešit i ty soukromé zprávy od anonymních účtů, protože vždycky vám nadává úplný anonym. Ale ještě se vrátím k tobě. Jak ty to máš? Uvažoval jsi někdy o tom, že ne, ne, já to nechávám být. Ne, já to fakt nechávám být, protože mě i jako za mnou i chodí lidi jako veřejně třeba na demonstracích, na které já chodím a tak. Dostal jsem dokonce facku před soudem od jedné ženy, která vlastně se soudila s novinářem Metzlerem za to, že jsem jí vyfotil. Na veřejném jako jednání u soudu, tak se jí to nelíbilo, jak mi dala facku. A celý tady ten tábor to jako hrozně schvaloval, to fyzický násilí, že to je jako super, že mi to nandala, jo. Tak se pohybujeme vlastně v tomhle prostředí, tak tam ty verbální útoky já vlastně nechávám bejt a řešil bych jenom nějaký další fyzický. Tohle jsem taky neřešil, ale... Ani ty jsi tak zachmuřila. No, protože jenom jako teďka se děsím toho, co mě čeká, jestli mi někdo přijde sfackovat někam, snad doufám, že ne. Každopádně já jsem taky jako jednou dostala, nebo možná i víckrát těch 400 negativních komentářů a já musím říct, že jednou se to na mě fakt hodně podepsalo, to si asi pamatuješ, Šimone, když jsem vlastně navštívila tebe u tebe doma a měla jsem takovou jako opravdu hodně temnou náladu a vlastně až po 3 hodinách nějakého povídání jsme zjistili, že to je proto, že mi fakt strašně moc lidí na Twitteru napsalo opravdu hrozně ošklivé věci a já jsem si říkala, že v mém věku už se mě to jako nedotkne, že právě jsem si dala mnohokrát jako pauzu od sociálních sítí, že už to mám všechno zreflektovaný, vystudovaný, odstudovaný a tak dál. Ale jako není to pravda vlastně. Jo. Tak vy dva spolu třeba jako podporujete se nějak, máte jako něco, co si říkáte, jako když prožíváte jeden nebo druhej takovouhle nějakou smršť?
No, Martin, jak říkal, tak ten je docela obrněný, nebo to aspoň tvrdí. Já mu vždycky nabízím jako dobrý ramínko, ale on říká, já jsem dobrý. Ale ramínko tady pořád je, když tak. No a já teď fakt, jak jsem říkala, se do toho už moc, ale ne jako, že bych neměla chuť se do toho pouštět, ale vlastně já spíš teď hodně přemýšlím v intencích, že vlastně ty věci, které chci formulovat a tak, jak já je chci formulovat, tak to prostě nejsou už úplně tweety, protože zkusila jsem si to, byla jsem hodně unhinged. A vlastně na jednu stranu si myslím, že být unhinged je vlastně to nejlepší, co člověk může udělat, protože ta druhá strana vlastně se s váma taky nesere, když to řeknu hodně jako ošklivě. Takže vlastně proč nebýt na Twitteru víc unhinged jako žen, co říkají, co si myslej, pane bože, jako víc nás takových, ale já teď jsem taková já vám si teďka pauzu. Já vám si pauzu. Ale jako, jak jsem říkal, každý na to reaguje jinak, každý by si měl to řešení najít asi sám, i formou třeba terapii a tak. Já se jenom snažím lidem říkat, že třeba moje tweety mají dosah až třeba 200 tisíc účtů. Jo, a 200 tisíc lidí v nějakým způsobem zahlídne tu zprávu. A jako 100 vám napíše, jste kokot, a 200 vám napíše dobrý. Tak jako... Jo, je to vždycky ta nejukřičenější většina, s který vy si vlastně nemůžete dělat nic, protože to jsou lidi, kteří vlastně to, co vám píšou, si sami někde hluboko myslí o sobě a tím oni se jako vypořádávají sami za sebou. Jako, je to jejich věc, já jim to nechám se takhle jako vylejt, já to totiž beru jako součást mojí práce. Já už si vlastně myslím, že to, že vám nadávají za těch jako 12 let, co jsem v té branži, si myslím, že je součástí toho být novinář. Což rozhodně není to v pořádku, ale já se to takhle naučil vnímat, protože mě to takhle pomáhá. Vrátím se k Honzovi Černýmu, návrháři. Má teda udělat to stejný? Má se obrnit a jít dál a vůbec nebrat si tohleto k sobě? Nebo, protože furt to je nějaká taky zpětná vazba. Myslím, že umělci mají dostávat nějakou zpětnou kritiku. A mám takový pocit, že trošku v jeho případě tam jsou i jako určité homofobní podtony a tak dále, což jako by se ukázalo i v těch podle mě úplně nesmyslných reakcích na tu kolekci. Takže co byste poradili jemu? Tak já hlavně, jak ho trošku znám, tak mám pocit, že si umí dost vyfiltrovat přesně to, čemu se tady nějakým způsobem říká konstruktivní kritika, což asi v tomhle případě je, když za ním přijde někdo z branže nebo někdo prostě, kdo se vyzná v tom za prvý, jak to chodí prostě kolem olympijského výboru, jak to chodí v českých sportovních značkách, jak to chodí v systému české módy, někdo z Umprum, co já vím, a prostě pobaví se s ním o té kolekci, jako hele, třeba tohle to za mě je takhle. Tak to myslím, že on dokáže velmi dobře rozlišit od nějakého jako davu, který říká tady ty jako hlouposti. Hlavně to je ještě fakt strašně srandovní celý tady ten narrativ jako Honza není vlastně, ty to jako není, to nechci říkat pejorativně, to je spíš tak jako informační, Honza není ani jako vlastně nějak výrazně, jako řekněme, aktivistický třeba, aby vůbec jako nějakým způsobem se do toho museli tahat cokoliv od genderu nebo nějakých genderových jako teorií přes jako sexuální orientaci po další věci, které s tímhle souvisí. Prostě Honza jak profesionální módní návrhář, tečka. Já většinu věcí, co jsem od něj viděl, tak byly prostě jako různě jinak pojatý saka, což je část módního oděvu stará 300 let. A velký trička. Honza dělá prostě velmi, jako, velmi dobrý, kvalitní streetwear, který jako na té české scéně je něčím jako dost vyčnívá, umí, má svoji cílovku, umí to prodat, takže jako... Já bych mu vlastně vzkázal to, co jsem říkal, jo? Že vlastně těch komentářů byly stovky, možná někde tisíc, ale zahájení olympijských her sledují 2 miliardy lidí na světě a jeho kolekci uvidějí 2 miliardy lidí na světě, jo. Takže jako v momentě, kdy někdo píše, že to jsou prostě unisex odporný župany, tak kámo, jsou to unisex odporný župany, který ale uvidějí 2 miliardy lidí na světě, který si ale myslí něco úplně jiného a díky kterým se tady ten kluk dostane úplně nejdál, co se jak kdokoliv z těch komentujících může dostat. Jo, protože nenabízí nic pozitivního, nabízí jenom negativitu a tak to prostě je. Zdraví Jiřího Paroubka, pánové a dámy, kdo z vás to má? Je to tak. A máme Jan v tom, Černý to má. Máme v tom politiku, děkujeme Šimone, takže teď jsme na Twitteru, tak vidíte. Ještě bychom se zeptali úplně takhle jako krátce na to ještě jiný společenský dění, protože furt Poprask řeší nějak popkulturu. Jednu věc, který já jsem si všiml jako jediný prakticky věci za tenhle festival, je to, že Leoš Mareš má jinou barvu vlasů. Řešili to všechny média. A Jana mi vysvětlila, o co se jedná. Protože my jsme tady řešili Sugar Danny a Tadeáše Kuběnku v minulém díle, kde jsme řešili různý PR tahy.
a já jsem nepochopil třeba, že to je PR, tak já jsem myslel, že ten člověk si chce jenom obarvit vlasy jen tak, ale ty jsi mi to vysvětlila, Jano. No ano. Je to PR tah. Je to PR tah. Já si určitě myslím, tak Leoš Mareš je profesionální celebrita, jedna z našich největších. Já pro něj měla vždycky velkou slabost. Jsi byla i na koncertech. Byla jsem i na koncertech, jednom. Outučko. Za svoje vlastní peníze, Outučko. My jsme byli dokonce i na nějaké spolu přehlídce módní, kde byl, nebo něco takového kdysi. Je to možný, že to moderoval, nebo něco takového. Já si myslím, že umím odrepovat jedno jeho album celý, ale... Jsme fanoušci, takhle to řekneme. Jsme fanoušci Leoše Mareše. Zároveň já teď musím říct, že můj vztah k Leošovi je teď velmi jako... Mám takové mixed feels, jak se říká, a myslím si, že určitě blonďaté vlasy na den ve Varech a tak dál, že to je samozřejmě nějaká PR taktika, aby se mluvilo v médiích o něčem jiném, než je kauza byt jeho tchýně. Takže já myslím, že jako umí v tom chodit. Ano, Martine. No, doplať to Leoši. Jo, je to trošku ostuda, když miliard... Je to miliardář nebo milionář? Už směřuje k miliardám, nevíme. Miliardář je ani, to zas... V nultých letech si bral milion za vystoupení, takže... Miliardář v lirách možná. No tak to zas ne, Hani. Ne. Není nic špatného být dneska miliardář, jo, bych vám jenom chtěl... Já chci jenom teda říct takhle, takže když já něco pokazím a půjdu na Twitter, tak pak si mám obarvit taky hlavu. Určitě. Dobře. A přijď do Varu, i když tu nebude festival. Random, na den. Jen tak. Napíj se z pramene. Takže i vy to vlastně můžete dělat. Ne od vnitřního pramene. Žádný odinstalace, Hani. Ty jdeš prostě nakrátko a na jinou barvu. Pokud nevíte, o čem se bavíme, tak si prosím přečtěte článek na Deníku N, kde právě rozkryli kauzu bytu, který za velmi výhodných podmínek získala tchýně Leoše Mareše. A je to teď tedy skandál. Tak, a já, jako, jak řekli radní Prahy 2, mysleli jsme na babičky a dědečky, ne na milionářské moderátory. Jo, akorát se setkali jenom jednou, teda ta komise, jenom kvůli tady tomu bytu. Je to tak, no, jako nějak se to sešlo. A takhle, jako, jak Martin říkal, že není špatné být miliardář, vlastně jako by ne, zároveň tyhle věci ne, prosím, jakože když máte ty peníze, tak fakt plaťte plný komerční nájmy. Já myslím, že Leoš Mareš je úplně nadšený, že se tady o něm bavím jako o miliardáři. Jo? Já myslím, že to byl krásný konec Poprasku, taková investigativa na konci. Poslouchali jste Poprask. Martine, ano, děkujeme, že jste přišli za námi. Děkujeme za pozvání, že jste tady byli. Za pozvání. Ahoj, děkujem. Ahoj. Děkujeme.